zázračný krém. Tenhle už jsem viděl. Je mi to povědomé. Jenom přijít na to odkud. Jsem si jistá, že Jerry rád pomůže. Aha, prosím, kdykoliv. Tak zatím. To byla Netan z obchodu s oblečením. Potřebuje tam vyklidit rychle sklad. Tak jsem jí řekla, že jí určitě rád pomůžeš. Uklidit sklad? Ale já jsem se chtěl uklidit flašky s mravencema. Oh, ale už jsem slíbila, že jí pomůžeš. Prosím, Jerry, dostaneš za to nějaké peníze. Dobře, dobře, tak jo. Víte co? Přijede sem Markus. To není možný. Jo, přísahám. Ten supermodel Markus přijede do našeho města. Dělá to reklamu na ten novej pánský krém. Já umřu, jestli ho potkám. No jo, je to ten nejkrásnější chlap na světě. Ale co si vezmeme na sebe? Musíme si najít něco super. A mami, jenom cvoci a starci nosí takovýhle hadry. Já tohle to nechci. Ale ty vážně potřebuješ kalhoty. Pojď sem a zkus si tyhle. A jo. Jen si představte, kdyby každý chlap vypadal jako Markus. A ne jak ty. Byli pitomci z naší třídy. Jo, jako Frank. Vypadá nejblběk ze všech. No, ten by mohl s tím svým hnusným ksichtem akorát chodit po okolí a strašit malé děti. Zrcadlo, zrcadlo, pověz mi, kdo je nejhnusnější chlap na světě? Frank! Ahoj, nepůjdeme na stavbu a zahrajem si na kovboje a indiány. No, můžeš být vetřelec. Ha. Co se děje, Franku? Spíš co je s váma, nechte mě bejt, jo? Tak vypadněte! Až to dometeš, můžeš vyházet všechno tady to. Až přijede Markus, tohle bude jeho šatna. Jaký Markus? No ten supermodel přece. Supermodel Markus? Ty a já, hochu, jsme stejný ošklivci. Všechny holky mluví o Markusovi. Myslej si o mě, že jsem ten nejošklivější kluk na světě. Čau, ošklivče. Mám tu nejlepší věc na světě. Zaručí nám obdiv těch nejhezčích holek. Jo, a co? Když mi teď pomůžeš vyklidit tady tenhle ten sklad, řeknu ti to. A, tak jo, nemám co ztratit. Tady je, já umřu. Markus. Nechte mě bej. Markusi, jaká čest. A tohle jsou vaši asistenti pro váš pobyt. Tomu nemůžu uvěřit. Minuli se znají s Markusem. Tak dětičky, jo. No, až zítra budu prezentovat své produkty, musí ta zvuková aparatura fungovat. Ale samozřejmě. A zajistěte, aby tady nebylo moc horko. Nesmím se potit. Žádný problém. Nechte to na nás. Oh, co máme udělat s vašimi fanoušky? Některé dívky už se ptaly po vašem autogramu. Prosím vás, nemám zájem o chumel blbejch fracků. Všude kolem budu dávat autogramy po předváděčce, ale jenom pár. Vy dva můžete vybrat pár šťastlivců z toho davu. Páni, dokázali jsme to. A tady je seznam všeho, co budu chtít na zítra. Dobře. A počkej, ty malej, prcku plešatej, no ty. Tvůj vzhled potřebuje trochu péče. Já doporučil bych ramení vycpávky. A pokud trváš na tom sportovním oblečení, barvou gentlemanu je bílá. Bože, ten seznam nemá konec. A vy kluci fakt znáte Markuse? Jasně,
Jsme tady jeho poradci. Budeme mu pomáhat jeho image a tak. Nemohli byste nám s ním zařídit setkání, co? Jo, no tak. Vždycky jsem věděla, že jste skvělí. Žádnej problém. Frank a já máme na starosti hlavně autogramy. Takže to zařídíte? Jo, pokud uvidíme, že je Markus zrovna v dobré náladě. Jinak bychom to setkání s fanoušky mohli zrušit rovnou. Přesně tak a máme spoustu práce. Když nám dneska pomůžete se všema těmahle věcma, budete mít větší šanci se s ním setkat. Žádný problém, dej mi seznam. Neříkal jsem, že je to dobrý nápad? Budete s tím hotový včas, že jo? Jasně, myslím, že Markus s tím bude fakt spokojený. Nezapomeňte říct Markusovi, že jsme vám pomohli. Na nic jste, doufám, nezapomněli, že ne? Ne, všechno je hotovo. Dobrá práce, chlapci. Přiznám se, že jsem měl o vás určité pochybnosti, ale na moje asistenty vypadáte trochu bledavě blitě. Hele, zkuste trochu mého zázračného krému a budete vypadat jako šmrncovní chlapíci. Šmrncovní. No až doteď to všechno vypadá dost dobře. Až na ty pitomí zpratky. No, snad se už nic nepokazí. Promiň, Jerry, ale dostali jsme jenom jednu skleničku zázračného krému. Co se ti to stalo? Ty jsi usnul na sluníčku, nebo co? Pracujeme pro supermodela Markuse. Frank zkusil Markusův zázračný krém. Proč si k tomu taky nenapadláš nějakou rtěnku? Já už toho mám dost. Jdu si ten krém sundat. Ale holky Markuse milujou. Když uděláš, co říká, budeš mít tolik holek, kolik jen budeš chtít. Takže máme to už všechno? Můžete nás teďko vzít za Markusem? Prosím. To nejde. Musí mít absolutní klid před tou předváděčkou. Ale třeba potom. Mluvili jsme s ním o vás. Už se na vás strašně těší. Markus, to by mě zajímalo, o co tady jde. O té předváděčce bude podepisovat, že jo? Samozřejmě. Slíbil jsem to, ne? Jsi skvělej, Franku. Jo, to teda jsem. Nevidíš teď na mě nějakou jinou změnu, jo? Jo, jako, že jsi najednou tak hezkej? Jo, a že vypadám, a? Ale jo, máš ramenní vycpávky. Vítejte. Všechny vás vítám. Dneska vám tady chci představit svou nejlepší řadu nových výrobků pro muže. Markusův zázračný krém, série krášnicích výrobků, vyrobených experty speciálně pro potřeby našich náročných moderních mužů. Začíná to být horko. Udělejte něco rychle. Moderní muž nemá čas na to, aby se staral o svou pleť. A se zázračným krémem ani nemusí. Ty malej smrade, uvědomíš si, co jsi proved? Budu tě žalovat, ty bledá krysa, já tě... Už si vzpomínám, to je Marek. Marku, pamatuješ si na mě? Jsem tvůj starý kámoš, Oskar. Markus a podvodník? I můj táta má víc vlasů než on. To asi nepočkáte na podepisování. Všechno jsme připravili. Jste ty jediné, které se s ním setkají. Kdybych chtěla podpis od starého dinosaura, půjdu za svojí babičkou. Pojďte, holky, jdeme. To je všechno tvoje chyba, pitomo. Namatal jsem si na sebe make-up a udělal ze sebe cvuka i s těma vycpávkama. Ale holkám jsme se líbili, alespoň na chviličku. Jsi snad pitomej, nikdy jsme se jim nelíbili. Zajímali se jenom o toho podvodníka. Jsem Frank, jsem hnusnej a jsem na to pyšnej. Za to sežereš ty moje ramení vycpávky. To jsme se dlouho neviděli, co? Pořád ty stejný starý frky. Mami,
Myslíš, že jsem to nejošklivější dítě na světě? Oh, Franku, víš přece, že jsi moje jediný zlatíčko. Nech toho!